Lidská mláďata, na rozdíl od některých druhů zvířat, vidí už hned od narození. Jejich zrak ale není ještě zdaleka plně vyvinutý. Co tedy dovedou novorozenci rozpoznat? Co láká jejich pozornost? A jak se jejich zrakové schopnosti zlepšují? Na to se podíváme v druhém dílu ze série o vývoji dětí. Už u nejmenších dětí můžeme vidět, že se obracejí za světlem a různými předměty. K tomu nepotřebujeme žádnou speciální aparaturu. Stačí se jen dívat. Je ale potřeba být trpělivý, protože schopnost najít zrakem předmět je u novorozenců ještě málo vyvinutá. Když ukážeme několikadennímu dítěti jasně kontrastní předmět a dáme ho 30 až 50 cm od obličeje, tak si ho dříve nebo později prostě všimne. Nemusí to být ale hned. Upoutat pozornost novorozence může trvat i několik desítek sekund. Ovládat svoji pozornost a správně ji zaměřovat se novorozenec teprve učí. Také přesnost ovládání očí je u kojenců zatím velmi nízká. A tak se jednoduše stane, že se prostě podívá jinam, než na to, co mu ukazujeme. I když se třeba snaží zaměřit svůj pohled na hračku, kterou před ním držíte, občas se mu to prostě nepodaří a jeho oči se podívají omylem někam jinam. Rodič si to pak může chybně vyložit tak, že hračku třeba nevnímá nebo o ní nemá zájem. Máme si takhle s dětmi hrát? Odpověď je jednoduchá. Ano. Stimulace v rozumné míře je pro děti vždycky užitečná. A to nemluvíme o blahodárném působení rodiče na sociální rozvoj dítěte, ale o tom více v dalších dílech. Teď se vraťme zpátky ke zraku. Novorozenci také moc dobře nevidí drobné detaily. Proč to tak je? Za prvé, zatím nemají dostatečně vyvinutou část mozku, kde se zrak zpracovává. A za druhé, mají zatím pouze omezenou schopnost akomodace čočky. Omezená akomodace čočky znamená, že dítě zatím správně nedovede zaostřit na různě vzdálené předměty. To znamená, že nejlépe vidí všechno, co je 30 až 50 cm od obliče. Můžeme si to představit třeba jako fotoaparát, který má rozbité ostření. A tak dobře dovede vyfotit jenom něco, co je v jisté vzdálenosti. Zajímavé je, že přesto, že maminky tohle často nevědí, stejně přirozeně drží děti tak, aby se na jejich obličeje dívali právě z takové optimální vzdálenosti. Mohlo by to být instinktivní chování, kterým lidské mámy vybavila evoluce. A nebo to může být prostě proto, že maminky si dobře všímají, kdy dítě jejich obličej nejlépe zpozoruje a podle toho s ním zacházejí. A nebo je to možná způsobeno obojím. Další věcí, která miminkům těsně po narození zatím ještě moc nejde, je správné používání tzv. Sakadických pohybů očí. Co jsou to sakadické pohyby? To nám vysvětlí tady Filip Smolík z Psychologického ústavu Akademie věd. Můžeme si to ukázat rovnou na vás. Položte si hlavu tady do této opěrky. A my tady máme zařízení, kterému se říká eye tracker. A to umožňuje měřit, kam se zrovna díváte. Já vám budu na obrazovce pouštět obrázky nebo text a eye tracker bude měřit, kam se vaše oči dívají, kam se pohybují, jak přeskakují. I když máte možná dojem, že vaše oči plynule kloužou po krajině nebo řádku textu, není tomu tak. Naše oči opravdu ostře vidí jen malý kousek ve středu našeho zrakového pole. Proto při sledování našeho okolí musí oči rychle přeskakovat z místa na místo. Těmto skokům z místa na místo se právě říká sakadické pohyby. Oči, či spíše náš mozek, se také snaží vybrat to nejdůležitější, na co je potřeba koukat. Proto, když se podíváme třeba na obličej, nejvíce fixací, zastavení pohledu, je na ústech a očích. Z těch můžeme totiž zjistit nejvíce o tom, co nám druhý člověk sděluje a jak se u toho cítí. Na rozdíl od rychlých a dobře zaměřených očních pohybů u dospělých, jsou u nejmenších dětí sakadické pohyby zatím poměrně nepřesné. To se ale naštěstí rychle zlepšuje. Jediná situace, kdy dospělí pohybují očima plynule bez sakadických pohybů, je při sledování pohybujícího se předmětu. Tam se také děti a dospělí nejvíce liší. Novorozenci pohybující se předmět plynule sledovat zkrátka nezvládají. A trvá několik měsíců, než se něco takového naučí.
proto může zase vznikat dojem, že je třeba pohybující se hračka v ruce dospělého nezajímá, anebo že ji nevidí. Vidí. Ale prostě zatím nedokážou plynule sledovat její pohyb. Takže chrastit hodně pomalu a se zastávkami. Když jsem se o tomhle všem dozvídal, vrtala mi hlavou jedna věc, jak vlastně všechny tyhle věci víme. Něco samozřejmě zjistíme ze zkoumání dětské fyziologie. Ale jak víme, co nejmenší děti rozpoznávají a jestli něco vidí? Sami nám to říct nedokážou a do hlav jim nevidíme. Protože nejmenší děti nemluví, musíme se spoléhat na to, co jim vidíme na očích. Není těžké poznat, jestli se člověk, třeba i dítě, na něco dívá. Tak například, pokud dětem ukazujeme dva různé podněty a oni je od sebe rozpoznají, je pravděpodobné, že jeden se jim bude líbit více než druhý a budou se na něj proto i víc dívat. To se dá změřit. Měříme zkrátka čas, po který oči dítěte spočinou na jednom nebo na druhém obrázku. Výsledné hodnoty pak můžeme porovnat a z toho vyvozovat závěry. Tak se dá ukázat, že některé předměty jsou pro novorozence atraktivnější než jiné. Třeba lidský obličej. Obličej je již těsně po narození pro děti nadprůměrně zajímavým objektem. Mnoho výzkumníků se proto domnívá, že dítě se rodí s vrozenou pozornostní preferencí pro obličeje. To dává z evolučního hlediska velký smysl, protože z obličeje matky a dalších lidí se dítě dovídá naprosto nezbytné informace. Například o tom, jaké věci lze považovat za bezpečné a jaké naopak ne. Před vývojem jazyka je matčin obličej jedním z hlavních komunikačních kanálů, které matka a dítě mají. Miminka ale samozřejmě nesledují jenom obličeje svých maminek. Tváře jsou pro ně důležitým ukazatelem u všech lidí, se kterými se potkávají. Není tak překvapivé, že novorozencův zájem vzbudí i něco, co se obličeji jen podobá. Stačí jednoduché schéma, zobrazující oči, nos a ústa. Vlastně takový smajlík. Pokud ale takového smajlíka otočíme vzhůru nohama, takže se obličej přestane podobat, jeho atraktivita pro dítě rázem klesne. Děti tedy dovedou používat své oči už od narození. Ne vše jinde hned, ale rychle se zlepšují. Když se budeme pozorně dívat, nemůžeme si toho zlepšování nevšimnout. Příště se pro změnu podíváme na vývoj sluchu. Lajkujte, subscribeujte a sdílejte.